Děkuji všem odběratelům a členům kanálu za podporu, zvláště pak fekálnickým mistrům. Vážím si toho. Nazdar fekálníci, který máme opakovaný problém. Tady jsem byl asi před 2 měsíci. Tady jsou záchody. 2 jsou osazený, 2 jsou neosazený. Tak tady se voda nedrží. Tady je vidět, jak je to ucpaný, je tam hladina vody. Tady jsou 2 osazený záchody. Jeden. Druhý. To je nádhera. No, když tam někdo nevede takovýhle bordel, tak jak se člověk může divit, že to odtíká, ty vole. Ach jo. Tady jsou sprchy. Celý je to nově udělaný, ale je to do starého potrubí. Je tam dole pod náma litina. Předělávaná stará fabrika a tady by se to mělo zvednout. Mělo. Tak se jdeme podívat dolů, kam to vlastně vede. No, tak to nemá chybu. Takže tady je prdlajs. Tam dovnitř se nedostanu, ale tady teče voda ven. No to je nádhera. Tam to je fest. No, když vidím tu vodu tady na zemi, tak se mi z toho dělá blbě. To ještě vyliváme. Máme daný kýbl a to třeba 5krát denně vyliváme plný. Sice nechápu, kde to furt teče. Že už je to takový trošku divný. Protože už se tam týden nesplachuje a nic. Do toho musí být napojená nějaká rýna nebo něco takového. Já si taky myslím, jako, že... To jinak není možný. Jo, ale já jsem se díval na tom jednom záchodě na vrchu. A bude asi tady ten první. Tak tam je narvanýho takového toaletního papíru, že to je mise, jo, vyloženě prostě to neždu. To právě nesplachuje, to nespláchají, když si vytřeli. No. Já vím, jenom že to by muselo být, já nevím, na mise jsme museli utírat 4 lidi za ráz a spláchnout ten poslední, protože tam je fakt, to je takové množství toaletního papíru, že to prostě není možné. Já vám řeknu, já jsem rád, že aspoň se jdu do hajzlu a utírají si prdele, že to nehoře do koše. Jo, je to malinko prověšený. No nic, já půjdu tady tím prvním hajzlem a sjedu dolů a uvidíme, no. Tam se drží na vrchu trochu hladina vody. Takže já nechápu, kde ta voda furt zabere, jako se to tam no, musí být asi z nějakého dešťového svodu. Pokud se to nepoužívá. No, pokud se tam nepouští voda, tak to musí být z nějakého dešťového svodu. Někde v rohu, jak ta litina jde, tak jde asi na střechu a je do toho svedený dešťák, to jinak to není možný. Ještě se podíváme vedle a tam by neměl být žádný průtok. No, jestli vás můžu poprosit, necháte to když tak otevřený, jenom co tady budu působit. Jo, tak... jasný. Tak prdeli tohle. Já jsem právě vyfasoval hnedka, jak nám ty záchody nahoře tady fungovat. Jo. Tak jsem hnedka volil pro klíče, říkám, tam bez tak či voda. No jasný. Tady je to oddělaný už. My jsme se na to s pospěchem dívali. Já si potřebuji vidět, jak to tady vypadá. Tady to stojí. Jo, jenomže já nevím, proč to stojí. Jestli je to normální, že tam tak blbej spát, anebo jestli je to dopředu ucpaný. Já netuším. No. Nic, já půjdu teda z vrchu a potřebuji odblokovat hlavně někde, protože to je ucpaný. Kdyby to bylo volný, kdyby vlastně to, jak je to vzadu, celý, takhle to teklo a tady to neodtíkalo dopředu, tak vám to tady vyteče, vystoupala by vám hladina tady, jo, že by vám to vyteklo tady vlastně v té místnosti.
Ale ucpaný někde tam v nějakým koleně nebo něčem takovým. Říkám, posledně jsem tam tahal rohčáky, tak uvidíme. Hele, dívejte se. Jo, to je úplně plný. To je prostě, ale to není normální tohle. No, Fakt ne. Já si myslím, že oni to hajzl papíru ani nespotřebují tolik, ale že si odkladají třeba prkník toho hajzl papírem, nevím. No každopádně Nic to mi je nenapadá. takováhle buča to ucpe jak hovno. A tady se teda zase hladina nezdvihla. Tady není vůbec voda, tam je to úplně suchý. To by mě zajímalo doprčit, co tady vlastně je ucpanýho. Jestli to nakonec není ucpaný a i tady z toho hajzlu směrem dolů, protože to není, jako víte co, to by mě mělo automaticky tam vytíct, co by se mělo dorovnat, že jo? Ale potom vyčištění perevní to normálně funguje. No to jo, ale teď taky může jasně, být no. tady ucpaný ten záchod, No, může být prostě ucpaný jenom tím toaletním papírem. To, co je tam naházenýho, to je kuča jako kráva. Jo, Říkám, ale ta voda normálně v té trubce pak byla až 20 jo. pod tím, jo. Já to projedu tadyma a když mě tady zmizí voda, tak je jasný, že se tam něco uvolnilo a pak budu muset teda ještě odblokovat ten hajzl, co tam je. Protože ten hajzl je podle mě zablokované solo sám. Jdem dovnitř. To je spousta toaletního papíru, ale fakt spousta. Nic, musím tam pustit kameru. Tak jdu se dovnitř podívat kamerou. Mluvání, nahrávání. A tam je podle mě zúžení. Ale není to pořád odblokovaný. Ne, není. Není to odblokováno. Takže znovu. Ale asi s předním vrtákem. Tenhle mi tam nechce prolézt. Jakože mě někdo vypnul z elektriky, jo? No to si kurva děláte prdel, ne? A nebo se zase něco rozbilo. To je skvělý. No ty vole.
vodách, jo. To je super. Tam na něčem přeskakuje. Devět metrů, tady žádná vzdálenost není malá. No tak 8 je vevnitř. Nic, kamera, jdu se dovnitř podívat kamerou, co se změnilo. Já jsem zvědavý, jestli to vůbec protlačím tu hlavu tak daleko. Taky na pozor na okně kamera, jo? Pohodě. A pokud vám to nevadí, tak je mě to taky jedno. Já mě to úplně jedno. YouTube kanál, tady se furt drží voda, pojďte se podívat. Já to nevidím, no. Jo, tam je pořád prostě voda. To by tam neměla být, takže já tam nic neuvidím. Jo, ale je to divný, protože ta voda, pokud to odteklo a dole to nekape, tak to musí být blbě udělaný potrubí. Jako ty to přestalo právě. Že vlastně to potrubí není ve spádu, ale je to takhle stažený dolů a je to třeba navrh do kopečka a pak to jde do spádu dolů, protože tady by měla být logicky, tady by měla být hned stupačka, ne? No, tady kousíček a ne, ještě to vlastně navedená trubka a potom ještě do té hlavní trubky. To je divný, to mě nesedí tady. Tam je totiž natočená také trubka do té hlavní svody a tady jde nás z boku. Jenomže já bych tam něco viděl, tak já budu muset vytáhnout tu spirálu z těch 8 metrů. Protože takhle mám obavu, zabude to neuvyduchám asi. Jedině ještě. Teoreticky bych mohl zkusit točit tu kameru jenom tady z toho záchodu vedle. No, takže stáhnout spirálu a zkusit tam dát jiný nástavec. Protože tady ten přímej mě prošel. Já tu kameru tady nechám, uvidíme třeba, aspoň budu vidět, jestli mě zmizí hladina. To je super lovit v takových vodách. Zkusíme hlavičku. Jestli je tam vodní kámen, tak by to mělo pomoct. Hlava s tvrdokovem, jestli je tam vodní kámen, tak by to mohlo pomoct se provrtat. Ty vole, to mě ještě chybělo. Zajištěno. Uvidíme.
voda se nám tam pořád drží. Hele, něco vám ukážu. Vidíte, jak jsou ty břity lesklý a obroušený, jak jsou na tom zuby? To znamená, že jsem dolejil na železo. Takže buď jsem se nemohl stočit do nějaké odbočky a prostě vrtal jsem do stěny té litiny, což doufám, že je ta skutečnost, anebo je v tom potrubí spadaný kus nějakého, nejspíš asi kus litiny, odštíplé ze stěny nebo něco takového, může to dělat částečnou blokaci toho potrubí. Každopádně toto není dobrá zpráva. Takže jdu dovnitř strčit kameru, jestli tam něco uvidím. To je to první, co tam dělá problém. To bych mohl zkusit, ale to je prostě zarostlý jak prase to potrubí. Můžu to zkusit zvětšit, možná. Řetězama, možná, ale to litina, to bude tvrdý jak prase. Ty vole. Nic, musím mít telefonovat. Jak jsem si promluvil s majitelem, vysvětlil mu situaci a oba jsme se shodli na tom, že takhle starý potrubí a takhle zarostlý potrubí v litině nemá cenu frézovat. To by stálo nesmysl, to je lepší to prostě vyřadit a přepojit to nějak jinak. Bude to levnější a hlavně to bude nový, vydrží to podstatně víc. Takže já se teď budu přesunovat dolů a budu tam čistit ty dva záchody, co tam ještě neodtíkají. Tak fekálnici, a tady máme zapeklitý problém. Jednoduchý problém. Pro mě. Tenhle záchod prý odtíká. No, tenhle záchod odtíká. Tak. A tenhle záchod prý už neodtíká. A vytíká to tady spod záchodu, tak přemýšlím, myslím, tady mám udělat bordel, anebo se na to mám vykašlat. No, on to tady asi někdo vyřešil za mě. Já mám pocit, že tady je to tak rozdělený a ještě navíc zastavený, aby to náhodou nikdo nespláknul. Jasně, to je bez vody, takže tady nic splachovat nebudeme. Odtíká, neodtíká, neodtíká. A tady máme vstup pro potrubí. Takže to je do 5 metrů. Zastaveno. Já to stejně budu muset napustit potom. Abych to vyzkoušel. No, super. Je trošku vodního kamene, jako v celém baráku. Všude trošku. No a tady
Tady se nám drží trošku voda. Když jsem to tady posledně vyčistil, tak to tak vysoko určitě nebylo. Takže doufám, že když to projedu tady vidličkama, že to bude dobrý. A pak někdy se to musí vyčistit tlakem, protože v tom potrubí je usazenýho spoustu písku, spoustu blata. Takže se to musí vytahat. To vede takhle a někam ven a na druhou stranu, už si to přesně nepamatuju, nebylo asi 3-4 měsíce zpátky. Já se musí pročistit venku, vzít to tlakem a vytahat to ven. Ale to až s novým tlakovým čištěním. Je to dobrý, kleslo to. Ne, moc, ale kleslo to. Doufujeme, že to bude odtíkat. Pustím tady ten první. Asi nemá cenu řešit. To je rozbitý, kvůli tomu mě sem nevolali. No, tady je to napuštěno. Jo, vlastně ten odtíká. Už budu ho splachovat jenom jeden. Já mám tady tenhle, nedá se rozdělat. A neodtíká to. Jo? Ale furt to chrochtá. To není dobrý. Ní. Že může být taky zúžený záchod. Nic, jdu to stahovat zpátky. Často já se divím, co lidé mají zvykem. Zápasil jsem v potrubí, už i s kočkolitem. Moje práce pestrá je ale také těžká, když spirála porcuje zaseklého ježka. Potkani se radují, jim přijde vždycky hot, když odpadem k ním připluje jídla hlavní chod. Mastota se na stěny může lepit s klidem, vždycky se to vyřeší nějak hydroxidem. Tak často se sečbánem, však to dobře znáte, až se ucho utrhne a problémy teď máte. Můžete jen láteřit a do hlavy se být, co jste všechno museli na to odpadu lít. Hladina pulsuje a v potrubí to žblunká, začíná se vytvářet skalné vody tůňka. V tuhle chvíli každý své plány rychle mění, hledá, kdo by zbavil je jeho utrpení. Žaludek ten se bouří, oběd brzy zrátím, požaduji vaší práci královsky já platím. Přijeďte co nejdříve, o život mi běží, ve sprše mi exkrement spokojeně leží. Rukavice navléct jak doktor chirurgie, bude se tu provádět kanáloskopie. Aspoň, že tu nemáte 15 huby úzkou, nejraději pronikám 50 tlustou. Tady máte káděčko, tady za skalinu,
Tady máte malý spát, co zadržuje špínu. Tady zase ubrousky vytvořili zátku. Jeden až ho vytáhnu, vám dám na památku. Tady máte kágečko, tady zas kameninu. Tady máte malý spát, co zadržuje špínu. Tady zase ubrousky vytvořili zátku. Jeden až ho vytáhnu, vám dám na památku. Tady máte koleno, nevím zdali projdu. Pro tlakové čištění do auta si dojdu. Hatici tam suneme, necháme potovat. Tiše a slyšíme trysku v rouře rotovat. Paní domácí, nebojte se, nemusíte plakat. Ještě malou chvíličku a můžete jít kakat. Ve sklepě se hovínko nevrátí tvár zpět. Můžete mě opěvovat, písně na mě pět. Písek, písek, blatičko. Brzdí nám to maličko. Pokud to z toho z druhé strany vymetu tlakem, tak to bude asi zlobit pořád. A tady nám teče voda, to musí tíst takhle, že jo? Kam jenom, aby to teklo. Takže tady OK. Tak. Jdu se přesunout na 3. místo. Tak, pekálníci. 3. místo. Tady je vidět, jak celý ten roh je mokrý. Nepotřebuju, díky, já mám vlastní světlo. Takže stupačka je tady v rohu. No, tady je litina, teda je zacementovaná, tak to vysekám. Asi to bude pod mírným tlakem, takže se tady možná vyhrne nějaké bordel, ale s tím se nedá nic dělat. Já to natáčím na kameru, víte? Aby pak bylo jasný, co jsem tady dělal. Musíme dát jiný sekáč. Ty vole, abych se do toho vůbec dostal, dej přes ten bordel. Ježišmarja. Litina. Odrolená litina, vole. To je radost. A malá dírka na vstup dovnitř.
No, tak než tam budu cpat spirálu, tak to prvně prohlídnu. Prvně tam zkusím narvat kameru, jestli tam něco uvidím. Jestli se tam nedrží voda, tak je to zbytečný čistit. Tak pane domácí, můžete chviličku za mnou? Pojďte. Já tam zrovna nadávám kameru, abyste viděl, o co jde. Stoupněte si za mě. Za mě si stoupněte. Já mu Petrovi budu volat a bude to mít nahraný, ale aby vy jste viděl. Toto je ta stupačka, jo? No. Hele. Jo, ještě pardon. Já to musím vynulovat. A zapneme nahrávání. Tak to je vlastně odbočka, stupačka vede tady. No, jestli se v té litině někam dostanu, protože to je prostě litina, no. Ne, takže asi nedostanu. Každopádně voda se tady nedrží, jo, vodu tady nevidím. Takže Co můžete dělat? No, nevím, prostě takhle to odtiká, nebo nevidím tam vodu, voda postupně odteče. Co tam každopádně vidím, tak tam vidím z litiny, vidím tam šupinky z litiny, což je samozřejmě na hovno, že jo. Takže já to zkusím projet, jestli se mně povede tam něco někam, uvidíme, kam se dostanu. Není to hladký to potrubí, takže ta kamera nechce tam vůbec projít. Jasný, že ne, Můžu si půjčit hadru? Jo, použít hadru? Děkuju. Já to zkusím otřít a zkusím to tam dát znovu. Určitě tam teče voda, je to mokrý. Jo, ale voda zatím odtíká, takže... A já, když tam nevidím... Já se vždycky tady seknu, to vidíte, že tam jsou šupinky. Že to prostě šupiny v té litině jsou, litina to je neštěstí. Tady, jo, podívejte se, co tam je zavěšený za kus. To je prostě, to je problém, no, to je zažraný. Jo. To je tam prostě skoro, ne? Jo. No, v tom visí takhle kusy. V tom visí kusy litiny. To já tam nebudu toho Rotenberga ani strkat, to nemá smysl. Zatím můžou být asi rádi, že to odtíká. To odtíká, jako. No, tak bych to nějak tak viděl. Tahle litina je taky v hajzlu. Vedle na hale je to stejný. Prostě ta litina má po určité době dost a hotovo. Z toho se odlupuje pěkně kusí. Takže já tady nemám, co bych pro vás udělal, protože železo nezvládnu, nebo takhle, mým železem nezvládnu vrtat tady tohle železo. No, vůbec to je nemyslitelný pro mě. Nesmysl. Takže já jsem skončil. Kurva, to je oprava jak odpatá mata. Piča. Co tam mám jinýho narvat? Nic lepšího nevymyslím. Nic lepšího nemám totiž. No to je luxus. Ach bože. Ano. Dobrý, ne? To je oprava, co? Fekálníci. Já mám hotovo. Zde další zakázce.